se týká rozpočtu, prošel schválením v radě. Očekávám, že samozřejmě se bude projednávat i ve finančním výboru následně zastupitelstvu. Vlastně vycházeli jsme z rozpočtového výhledu, který byl obsáhle projednáván na období roku 2016 až 2019. Tam především vychází to překlopení roku 2016 do toho návrhu rozpočtu a více detailně se rozebírají jednotlivé položky. K zásadním úpravám oproti rozpočtovému výhledu tak nedošlo. Pro nás je samozřejmě nejvíce podstatné novela zákona 243/2000 sbírky o rozpočtovém určení daní, a to z toho pohledu, že se nám navrací podíl z celostátního výnosu daně z přidané hodnoty ze 7,86% na 8,92%, což pro nás znamená pro Liberecký kraj navrácení 160 milionů korun, o které jsme přišli při důchodové reformě a potom následně těch jednotlivých balíčkách. Za tu období, kdy nám kleslo ten rok, tak jsme přišli o 500 milionů korun. Takže samozřejmě to je pro nás velice pozitivní. Další pozitivní to, že ekonomika nám roste. Vidíme to i v rámci plnění našeho rozpočtu, kdy ke stávajícímu rozpočtu jsme plus 139 milionů korun, ke skutečnosti loňského roku jsme plus 30 milionů korun, čili i predikce ministerstva financí, i predikce ČNB hovoří o růstu hrubého domácího produktu. U ČNB je to 2,8%, u ministerstva financí 2,5%. Co se týká rozpočtu, tak jsme zajistili veškeré naše potřeby, které jsou standardní, ať chod příspěvků organizací. Tam došlo k navýšení z celkové položky 891 milionů korun na 907 milionů korun, čili nebo necelé 2%. Také jsme zrychlili růst kapitálových výdajů, kdy jsme třeba zvedli oproti rozpočtu roku 2015, kde bylo vyčleněno 125 na 220 milionů korun, čili o 176% více oproti tomu předcházejícímu roku. Také musíme říci, že v kapitálových výdajích máme vedle toho projekty s podporou Evropské unie. My v tém rozpočtu máme 206 milionů nově přiřazených, což jsou finanční prostředky na naši spoluúčast na projekty, které byly schváleny zastupitelstvu a v radě, ale celková potřeba roku 2016, čili vlastně plnění nejenom spoluúčasti, ale i dotace, je ve výši 808 milionů korun, čili budeme realizovat projekty v této hodnotě v příštím roce. Pro nás je podstatné, že přesto, že takhle výrazně navyšujeme kapitálové výdaje, vlastně dá se říct pravdu historii prvního období, tak vedle toho naopak ještě snižujeme dluh Libereckého kraje. Jenom uvedu, že vlastně od roku 2013 jsme a rok 2016 bude znamenat pokles o 30% dluhu Libereckého kraje, čili z té miliardy 152 milionů, která byla nejvyšší v tom roce 2013, tak se dostaneme na závěr roku 2016 na 798 milionů korun. Co je podstatné, že dluh kraje se za ty 4 roky sníží celkově o 350 milionů korun. Přišli jsme o 500 milionů na daňových příjmech v letech 2013 až 2015 a přesto jsou ty poslední 3 roky, kdy kraj nejvíce investoval do svého majetku, od silnic přes školy až po domovy důchodců. Myslím, že to je spojené především s výraznou restriktivní politikou směrem k běžným výdajům a taky k tomu, že někdy třeba až legračně soutěžíme věci, jako je toaletní papír v příspěvkových organizacích, ale je to podle mě jediná cesta, jak ty rozpočty z těch projídacích nastavit do těch rozpočtů, které jsou nastavené ve prospěch investic. Mě ta čísla, co se týkají těch investic, samozřejmě dělají radost, protože to nejsou jenom čísla, ale jsou to potom konkrétní projekty a konkrétní zlepšení věcí, které financujeme. Pevně věřím, že k tomu nakonec přibydou i peníze ze Státního fondu dopravní infrastruktury na opravy silnic. Pan premiér před minulým týdnu zareagoval na můj dopis někdy ze začátku října nebo z konce září a konstatoval, že pan ministr dopravy dostal za úkol v březnu na vládu předložit nějaký návrh, jak se budou opravy dvojek a trojek příštím roce financovat ze SFDI. Tak pevně věřím, že i soutěže, které teď připravujeme a které bychom chtěli rozjet v lednu nejpozději, takže budou úspěšné, že zase příštím roce opravíme významnou část úseků silnic, tak jako v roce letošním.